Hezký večer. Máte vsazeno? Doufám, že ano, protože právě teď začíná ten správný televizní program, kde nechybí napětí a trocha adrenalinu. Začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavbové královské hry. Vítejte. Ani dnes 28. února nemůže ve studiu chybět státní dozor a notář, kteří bedlivě sledují průběh celého losování. A všichni netrpělivě čekáme na první královské číslo. A to je 23. 54. 34. 35. Doufám, že máte. Že začátek je dobrý. Pojďme dál. 59. 36. 75. 69. 30. 43. A začínáme další řádek 37. 44. 33. 6. 21. 74. 38. 57. A už jdeme do finále. 49. A poslední číslo. 65. Je pátek večer a je ta správná chvíle pro hru Šance milion. A v ní losujeme toto šestičíslí. Věřím, že poslední únorový den byl pro vás povedený. To se mi vám přeji i v březnu. Mějte fajn víkend a budu se těšit opět někdy příště. Zítra kolegyně Romana. Na viděnou.